Oktagon 28 nás už 25.9. poprvé zavede do pražského O2 Univerzálu. Bitva o titul prvního šampiona polotěžké váhy oktagonu světového formátu. Suverénní jednička Viktor Pešta a proti němu vůbec nejznámější a nejzkušenější německý bojovník Stefan Pirs, známý jako Terminátor T-800. Dvě přední jména nabité veltrové váhy se utkají v souboji generací o to, kdo bude příštím titulovým vyzivatelem. Brazilský Express Kaique Brito a stělesněná legenda v absolutně největší výzvě kariéry se oblíbený bomber Leo Brichta postaví elitnímu francouzskému střelci Demianu Walking Detlapinusovi. Veterán UFC Eric Spicely je odhodlaný naplno využít svou druhou šanci. A jeho soupeř Zdeněk Game Over Polívka zase zúročit příležitost a přetavit ji na největší vítězství kariéry. Brněnské AK-47 má na mužce další cíl. Nesmrtelného Kelta Christiana Jungwirtha. A chybět nemůže ani hvězdný kickboxer s obrovským potenciálem v MMA. Matěj Mani Peňáz v další zkoušce, kterou tentokrát obstará polský pavouk Mateusz Strzelczyk. Oktagon 28. 25.9. živě na oktagon.tv. Gábor nastoupí už ke svému 15. zápasu v rámci organizace Octagon MMA. Veterán této organizace a první velká hvězda domácí scény se tentokrát potká s francouzským veteránem UFC Michaelem Lebout. C'est un combat qui va être assez facile à gérer normalement. On sait pas trop où ça va aller parce que c'est quelqu'un d'explosif qui va essayer de me coller, d'amener le combat au sol et qui va essayer de mettre des grosses frappes. 34 zápasů zdobí 34-letého francouzského bojovníka, který má 180 cm a přijíždí, aby se popral s Gáborem ve váze do 77 kg. Francouz prošel organizacemi, jako je německá GMC, britská Cage Warriors a nebo věhlasná UFC. Attends, un combat c'est un combat, il y a pas de combat facile. Il a des armes, j'ai les miennes sont supérieures. Z týmu slovenského miláčka Bísta Gábora Borároše však poslední dobou proudí především pozitivní zprávy o tom, jak Gábor trénuje, jak spáruje, jak je ve formě, ve které jsme jej již dlouho neviděli. Případná porážka by byla třetí v řadě a to je v MMA v rámci kariéry velký vykřičník. Jak Juráček, tak Primera našli cestu k tomu, aby Gábora porazili. Nicméně ve svém 15. zápase v organizaci Gábor slibuje nejlepší možnou verzi sama sebe. Máme se na co těšit, veterán UFC Francouz Michael Lebout a proti němu první skutečná hvězda domácí scény Gábor Borároš. Gábor, faisons un bon combat, rendons le public heureux, même si je repartirai avec la victoire, faisons les choses bien. Ako prvý do očakávaného zápasu nastupuje Francúz Michael Ragnar Lebout, ktorý v dokrutke hovoril, že by si mal ustrážiť víťazstvo v tomto zápase. No a predpokladal, že Gábor by chcel na neho vybehnúť, tlačiť na neho s tvrdým ground and poundom, čo
Vie logicky predikcia hovorila, pretože lebo zápasil veľa svojich zápasov vo váhe do 70 kg, takže predpokladáme, že v tejto vohodnutej váhe, ktorej nastupujú, v podstate nastupuje v svojej bežnej váhe, plus minus, takže Gábor by mal byť určite ten silnejší a väčší zápasník, no ale to vieme ako, že nie je to vždy rozhodujúce, každopádne lebo veľmi skúsený zápasník cez 30 zápasov. A hlavně 20 vítězství a k tomu extrémní množství ukončení. 10, polovina, to je velmi dobrá bilance. Na 11 prehier boli iba dvakrát ukončený, ostatné išlo na decision, čiže tam o pripravenosti na plné tri kola nemôžeme vôbec diskutovať. To už sú borci na tejto úrovni bežne pripravení, že to zvládnu. Každopádne, keď niekto, to som sa dočítal na internete, hovoril, že prvý Gáborov super bol slabúčky, no tak čo? Potom, čo sa zranil, došiel super, ktorý je úplne z inej ligy, ako ten predošli. Takže tu nás si ťažko môže niekto hovoriť, že ide s neskúseným a slabým superom a ak tu niekto hovorí, tak asi moc nevie, o čom hovorí. Bude to pre Gábora naozaj veľká výzva, ten tlak na ňo je veľký, má za sebou dve porážky. Prezentoval, že je úplne s iným prístupom pripravený a dnes to bude musieť dokázať na domácej pôde pred plnou halou a to nie je nikdy jednoduché. No, není skoro nikto, kto by zatleskal Francouzovi, ktorý trošku provokatívne chodí s tou zvednutou rukou po kleci. No a ulička divácká sa zaplnila, což je samozrejme známka toho, že nastupovať bude Gábor. Důležitý moment pro Gábora. Možná ještě o kousek víc než vítězství potřebuje dobrý zápas. Za Fit for You tým nastupuje Gábor. Ulice, která asi zabránila kameramanovi, aby mohl couvat. V zápase Gábora Attila s Iliou spojí své síly. To jsou dva lidi, které je Gábor schopný poslouchat. Tady nás usmívá lišáckým okem, tak uvidíme, co to znamená. Devětadvacátý zápas pro Gábora. Z toho 15 oktagonu. 12 vítězství KO, 5 zápisy, 1 na decision. Posledné dve prehry s Juráčkom a Primerom na body. Pardon, s Primerom to bolo ukončené, tam to ukončil lekár a počujeme ako halavita Gábora v oktagóne. Vyzerá extrémne nabudený, pripravený na tento zápas, ktorý je pre jeho kariéru veľmi dôležitý. Tu vidíme, Gábor je nižší, čo býva väčšina jeho zápasov, že je nižší.
favoritov Mikael Ragnar Lebert a uvidíme, ako sa Gábor vyrovná z rolov outsidera podľa startujúcich. Každopádne hala sa už na tento zápas veľmi teší, tak poďme si dať predstavovačku, ideme na to. Dámy a pánové, máme před sebou další zápas. Veltrová váha 77 kg, 3 kola po 5 minutách. Pojďme si představit oba muže. Nejprve Modrý roh. 34 let, 180 cm, 78,9 kg na váze. Tým Lebut pod trenérem Davidem Bérem má na svém kontě 33 zápasů, 20 vítězství, z toho 10 dokázal ukončit před limitem, 2 remízy a 11 porážek. Za dluhopis.eu v rámci Nerudova poháru Representing France Mikael Ragnar Lebout. Červený roh, 29 let, 174 cm, 79,5 kg na váze. Octagon Fighting Academy pod trenéry Iliuš Kondričem a Attilou Wegem. Má na svém kontě 28 zápasů, 18 vítězství, 17 ukončení před limitem, 1 remíza a 9 porážek. Šampion první série Octagon výzvy dnes večer v rámci Nerudova poháru za Fit for You a za Slovensko v červeném rohu Gábor Beast Borároš. Fighters, 3 rounds, 5 minutes. Follow my instruction. Touch the gloves if you want. Go back to your corner. Good luck. Zuťovala hala. Gábor v obráceném gardu začíná, ale už je zpátky v ortodoxním. Tak hala od začiatku tlačí Gábora dopredu. Začal tvrdým calfkickom. Krásně zčekovaný low kick a naopak Gábor tam výborně provětral tu nohu, je důležité vzít Lebutovi low kicky nohu, tohle by Gábor potřeboval, aby vycházelo, protože Lebu je vynikající především ve hře na zemi. 9 z těch 10 ukončení je díky submisi. Šest centimetrů rozdílu ve prospěch francouzského Matadora. Gábor se dobře vyhnul tomu úderu. Oba borci zatím hledají tempo, jsou blízko tou přední nohou. Lebu jenom naznačuje ty kopy, zatím to nemyslí vážně. Hledají vzdálenost. Tady tam Gábor, dobrý záhlavák. Oba teda nějak moc nekryjí tu hlavu. Věří především svým očím. Lebu ruce spíš dole, Gábor zase roztažené. Na přímky je tam spoustu prostoru. Další dobrý low kick na tu přední. Gábor říká, že je v pořádku. Takhle je to taká čítačka, jeden se nějak nehrne do nějaké zlavé akcie, na to jsou oba dost zkusený. Kick, jako když kopne kůň, Lebuta to překvapilo, ale měl tam obě ruce. Zméně určitě pocítil tu sílu Gábora. Teď je to Francouz, který zkouší otvírat kombinace, ale 1-1-2, to je maximum z jedné i z druhé strany.
Kuzmova na skvičené koleno. To je to za dvou stran, tak skôr na istotu, nikto to ešte poriadne nerozbalil. To také kontrolné jednotky dvojky, ako si hovoril. Si najvýraznejšie boli zatiaľ tie kopy. Myslím, že to kopání Gáborovi šlo a teď znovu dobrý round kick, ale zůstal tam, ale Busi na něho šáhnul levou. Dobrá Gábora na spodek, Lebu trefil pro změnu hlavu a dlouhá kombinace, Gábor zavrávoral. Nebezpečná přední Francouze, který teď chytil slinu dvě minuty před konce první kola. Ač ho často kritizují, tak diváci ženou Gábora před. Ty dlouhé přímky teď vycházejí Francouzovi. Tohle galský kohout začíná zpívat pravidelně a úspěšně. Gábor si potřebuje pomoci nohou, myslím si, v té kombinaci. Tak jako v tuhle chvíli, dobrý round kick. Určite budeme musieť postražiť tie priamky, pretože tá predná, zadná zatiaľ u Lobota najviac píše. Teraz tam pretiehol tri rovné za sebou. Čaká bych väčší práci na té přední noze od Gábora. Low kick za tímhletím úderem by tomu určite sedel. No, Gábor zůstává stát po tom prvním úderu a tvrdá zadí. Gábor úplně udělal obrovskou chybu, 30 vteřin dokonce. Ale tam úplně, on tam prestal bojovat, jako keby čakal na rozhodu, že tam do toho vstupí, že tam byl nějaký eye poke, ale... Přesně tak, dostal do oka, potřeboval si ho zkontrolovat. Úplně zbytečně. Přestal bojovat, velká chyba, která dala Francouzovi šanci a možná také první kolo, co si budeme říkat. 10 vteřin. Tohle asi Gábor zvládne, ustráží do konce kola, ale bohužel udělal si to zbytečně těžké a možná ztratil první kolo vinou tady té chyby. To uvidíme z pohledného záběru, či tam opravdu přestal bojovat, alebo co se tam udělalo. Každopádně ta zadná přišla vtedy, keď Gábor spustil dole ruky a přestal bojovat. Bohužel neslyšíme roh Gábora. Pojďme se projít po tom, co rozhodlo to první kolo asi. Tohle je už ta zadní. Gábor tam chvíli váhal, dal ruce dolů, úplně zbytečně. Pak tam nesežral nic tak strašného. Uvidíme, necháme to na bodových. Do té doby to nevypadalo vůbec zle. A myslím si, že Ilja má pravdu, když říká Gáborovi ruka, noha. Nemůže dělat jenom jedničky, buď ruku, nebo buď nohu. Jdeme dál, druhé kolo. No, uvidíme, čo Gábor zmení, či tam pridá v tej kombinácii. To bude zazavárať tou nohou. Ako mu bolo radené, prípadne, či sa pokusí o nejaký takedown. Jenom noha, jenom ruka. Gábor to potřebuje svázat. Dvakrát mu podklouzla noha. Gábor
Pravý overhand. Tvrdé spotky. Tvrdé spotky, Gábor zaděl. Slyšíme Eliu ruka noha, ale Gábor neho neposlouchá. Gábor má rozhodne, Gábor to něčím zatlačil, lebo zatiaľ sa snaží pohybovať, ale nejakým úderom ho neohrozuje. Zase jenom hakik, potřebuje to svázať do kombinace. A teraz útok absolútne bez nejakého zakrytia úderu, lebo to úplne prečítal, jednoducho to ubránil. Gábor bude musieť ten útok skovať minimálne za nejakú kombináciu, lebo to prekvapil, ale zatiaľ je to o tých jednotkách a to si Francúz úplne v pohode stráži. Nebo inkasuje, ale samozrejme jeden úder dokáže zvládnúť. Polkou druhého kola. Gábor zatiaľ ide... Teď chytil tvrdou pravou na hlavu. Musí jít pryč. Tvrdá pravá na spodek. A Gábor je otevřený. Bohužel, tak jak to známe. Znovu se... relativně lehce otevřel. Rukama dole, teď čelí Francouzovi, který znovu trefuje dobrou přední. Buto začíná mít taky relativně dost. To břicho přijde nádeším, mu hodně pracuje. Gábor tam trefil pár roundkicků, pár lowkicků. To by úder, který by otřásl Francouzem. Není to beznadějná bitva, ale bodově v tuhle chvíli zatím skoro ztracená. Teď to stihnul Gábor. Určitě, co se týká té damage a přesnosti, je nebo přesnější. Vidíme, co dokáže robit s tím katom. Přestávka teda, jak k něj přijde. Na tmeni. Dobrá zadní Gábora. Dobrá přední, ale levu tlačí. Připravoval si to na koleno, ještě 20 vteřin. Pekná. Pěkná zadní. Ale zase, jako si vzpomínal, nic za tím nepřichází. A ten jeden úder, Francouz vždy ustojí. No není to špatný zápas ze strany Gábora proti takovému soupeři, jakým Francouz je, ale prostě jedničkama vyhrát v dnešním moderním MMA nejde. To určitě je, ono i keď říkáme, čo hovorí, ano, určitě budeme počuť. Moc jsme si z toho asi nevzali, je to hodně motivační a vlastně Ilja má jednoduchou pravdu. Musíš prostě ruka a noha, musíš svázat ty údery do kombinace minimálně dvou, raději více úderů. No, otázka je, jak je na tom
Gábor fyzicky, protože to, co od něho chcou, samozřejmě vyžaduje dobrou fyzickou připravenost, ale určitě těmi jednotkami, jako jsme viděli, tam cesta nevede, protože Gábor, jaké trafí, tak už dále neprekvapí toho supera. A vidíme, že to odrazilo aj na sport, ale bude obrovský favoritom pre tretím kolom. A Gábor musí dať do toho všetko, ak chce v tomto zápase uspieť. Každopádne. Chci tam pridať tie kombinácie. Diváci znovu zkoušili rozkleskat Gábora, to se znovu narovná jak pravítko v těch zádech. Gábor nechává Francouze, aby vlastně vytvářel ten tlak. Tyhle round kicky jsou dobré, Beličko i čím takhle zastavil Prátra před malou chvíli, ale potřeboval by jasnější ten úder Gábor. A znovu musíme dodat to samé, co už říkáme třetí kolo, potřeboval by víc než jeden. Francouzovi stačí vlastně kombinace dvou až tří úderů v tomhle zápase, aby si tak trošku zadarmo získával tu hranu v každém kole. Tohle je ono, to je tvrdý nápad. Dobrá levá. Řekl bych, že levu je hratelný dnes pro Gábora. Jak je zkušený, jak ty ruce prostě, jak se dokáže hýbat, že to má fokus, kontroloval si ten čas, je v polovině třetího kola, ví, jak je to na body. Ten obrovský přehled tam jde vidět, ale pořád si myslím, že hratelný je. Já by teď potřeboval to, co se povedlo Romanu Paulusovi, otočit ten zápas, chytit se dobrým tvrdým úderem a pak začít věřit. Ale čas se krátí. A na body to z největší pravděpodobností nepůjde. Pozor, Francouz, tvrdá leva. Vzájemný úder, dobrý round kick. A teď ta ruka pravá, ale Butovi ušla hodně rychle dolů. Jestli Gábor může, potřebuje stupňovat tempo. 120 vteřin. Tak poslední dvě minuty a... Lebo odkedy mu fungují ty rovné priamky, v podstatě Gábora tím trápí celý zápas. Nevymýšlá nic jiné, zkusené si jde to, co mu funguje. Wow, to další tvrdá zadní. Zkouší všechny triky, které má ve své trenérské taktice, ve svém kbelíku. Hlásí minutu, když to bylo minutu 40. No, jdeme do poslední minuty třetího kola. Diváci to ještě zkouší společně s Gáborem. Teď a nebo nikdy, 50 vteřin. Koleno netrefilo. A Gábor prostě musí teď zařadit mod střemhlav. Kamikaze styl, ve kterém bude brát všechno nebo nic.
jedničkama a tady tím rádoby uhlazeným technickým výkonem to už na tohle kohouta Francie zkrátka nepůjde. Ještě 20 vteřin. Tohle součást hry, že uklouznete, ale bod je správně asi je naštvaný. Se vteřin. A je jedno, jestli to bude 2-1 nebo 3-0, Francouz vyhraje. No, tak treba povedať, že Gábor nedokázal nic zmeniť v tých troch kolách za sebou, stále veril tým jednotkám. A Lebuci išiel to, čo mu fungovalo, jednoducho. Dvojky, trojky, priamky, Gábor sa už od polky druhého kola začal aj zabalovať, čiže lebo tam začal tie údery naťahovať tie komba a myslím si, že... si ten zápas pekne odkontroloval a robil to, čo potreboval, aby ho dotiahol do víťazného konca. No, hezky vybudoval Gábora, pomerne s prehledem. Prostě zkušený výkon, bohužel Gábor nedokázal prostě mixovat údery. Byl to výkon o jednom beatu. Bohužel za tři kola Gábor nevymyslel nič, bol tam jeden pokus o takedown, ktorý bol viac menej úplne márny, pretože nebol skrytý absolútne za žiaden úder a lebo to úplne pohode prečítal a ubranil a potom už dominoval. V tom zápase bol presnejší, bol rýchlejší, bol variabilnejší, aj keď v princípe mu fungovala taká základná dvoj-troj kombinácia a tu navidíme všetky údery, signifikantnosť 90 oproti 53, že Lebed prehľadom preboxoval Gábora v tomto zápase a myslím, že absolútne zaslúžené sa stane víťazom. Dámy a pánové, pojďme se podívat na to, jak bodoví viděli tento zápas. Let's see how judges score this fight. 30-27, 30-26 and 30-27. 30-27, 30-27 a 30-26, vše ve prospěch vítěze, kterým se stává for the winner, Mikael Ragnar Lebout. Congratulations, Mikael. So, how did you score this fight? How did you see this? 30-27, voire carrément 30-26. Le combat pour moi, c'était quelque chose d'assez facile. Je savais que Gábor était quelqu'un de très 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 fort physiquement, qu'il allait vouloir imposer son rythme au début du combat. Malheureusement, on l'a vu aujourd'hui, les muscles, ça fait pas le talent. Je suis venu avec un gros ventre et j'ai gagné facilement. I knew it was going to be a tough fight because Gábor is really strong, so I needed to be really light and with a lot of movement with my jab. So I knew how to go in this fight to win this fight. Okay, věděl jsem, že to bude těžký zápas a věděl jsem, že potřebuji najít cestu k tomu vítězství. Věděl jsem, že bude tvrdý, ale jsem rád, že jsem ji našel. Will you? Do you want to see François again in octagon? Of course. J'avais décidé de prendre ma retraite. Je me sentais un peu vieux. Avant, je combattais à 70. Aujourd'hui, j'ai combattu à 79. Je suis revenu dans la cage. En short notice, à 3 semaines. Il y a 3 semaines, je sirotais des cocktails à Barcelone. Aujourd'hui, je suis là, je gagne. Je me dis que j'ai encore beaucoup de choses à faire et à montrer aux petits jeunes dans le MMA. You know, I was about to get retired before this fight, but I was like, okay, I get a short notice. I'm going to see if I'm still able to do this. And with this fight, I feel like I'm really able to do this again. So of course, I want to be back here and put on a show.
OK, uvidíme, jestli se to stane. Michal říkal, že uvažoval o konci kariéry, ale že to vzal vlastně ten zápas skoro jako short notice a že mu to dneska šlo, takže se možná ještě vrátí. Thank you very much. J'ai combattu vraiment dans beaucoup, beaucoup d'organisations au monde, les plus grosses comme l'UFC, le M1 et plein d'autres. L'Octogone est vraiment une merveilleuse organisation, je vous le dis, c'est une très grosse organisation. Le public slovaque, je vous ai taquiné, mais sachez que j'apprécie beaucoup, j'espère que la prochaine fois que je viendrai, c'est moi que vous supporterez. J'ai complètement oublié, t'as dit quoi? He said that he had fight in so many organizations like UFC, M1, and he said Octagon is one of the best organization he fight in. It's amazing, the public is amazing, so he's hoping that next time in Slovakia the public will be more and more amazing with him. OK, ještě v porovnání s ostatními organizacemi, že zápasil v UFC, v M1, a že tady to byla jedna z nejlepších zkušeností. Merci beaucoup, Michael Lebut. Gáborovi. Co chybělo? Zdálo se, že Lebut by byl hratelný, ale nebyl si schopný dávat kombinace, jenom jednotlivé údery. No, však věděli jsme, že nebude to lehká válka, věděli jsme, že super bude dobrý, ale aj tak chcel som vyskúšať nové veci, chcel som vybojovať nové veci, čo sme vyskúšali aj cez sparingy, cez tréningy. Tam vyšli veci, na zápas veľakrát nevyšlo. Ma to mrzí, ale viem, že na čom budem pracovať ešte aj ďalej, aby som bol stále lepší a lepší. OK, ťažký zápas, ďakujeme moc. A ľudia, veľmi ma to mrzí, ma to nevyšlo. Možno, že nemáte ma rád, ale ja mám vás rád. Môžete robiť, môžete mi hovoriť hocičo, hocikedy, je mi to jedno. U mňa to nebude fungovať. Aj tak veľmi budem vďačný aj pre vás, aj pre Octagon, že môžem existovať a môžem tu bojovať medzi vami. Daj mi to. A teraz, na to nie ste pripravení, lebo viete, že nie som normálny. Takže ahojte, Monči. Ja ťa milujem, Boha. Budíček. No. Hoci kedy, keď nemáte dobrú náladu, ja budem tu pre vás aj ďalej. A to veľmi ďakujem aj pre vás, čo ste tu a tu sedíte a ma držali ste palce. Aj keď mi to nevyšlo dneska, tak veľmi ma to mrzí, ale budem ešte ďalej bojovať. Nemôžete ma zastaviť, ďakujem. Gábor Beast Borároš, gratulujú kamaráde. Brzo ženáč. A ešte v tomto skoro zabudol, že veľká vďaka moji tréning partneri, celá OFA, celý SFG Fight Gym v Trnave. Veľmi som vďačný a budem takisto vďačný v budúcnosti, lebo bez vás by som neexistoval. Ďakujeme ešte jednou moc. Gábor Beast Borároš a Monika. Octagon se vůbec poprvé podívá do Pardubic. A to rovnou s titulovou bitvou, jako hlavním chodem celého adrenalinem a akcí nabitého večera. Česká bantamová jednička Filip Macek se již podruhé utká o tu nejcennější. Titul šampiona. Chtěl bych titul, prosím. A chybět nebudou ani rozjetý běc s hvězdným potenciálem Matuš Juráček, který je v kleci Octagonu i po třech těžkých zápasech stále neporažen. Brazilský kat a černý kůň žebříčku polotěžké váhy Rafael Xavier. Obávaný král severu Jan Malach. Elitní a oblíbená švédská bojovnice Cornelia Hall. A talentovaný Václav Holota. To a mnohem víc už 6.11. v moderní pardubické Entery aréně.
Lístky v síti Ticketportál.